najít jenom někoho, kdo mi to udělá. Dokumentuj to tady, jo. Honzíku, už nepij, jsi moc opilej. Co? Já jsem v pohodě. Vyfoť si nás. Na Facebook, dej to na Facebook. No, hlavně Dělej. jedině na Facebook. To je jas. Ale že bys nás třeba vyfotil. A já to pak přijde. Zvlád, vole. Točíš video, píča, vole. Video, natoč si mě. Ty kundo jedna, vole. Netoč. On točí video, to je strašný hajzl.